Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska poprvé takhle v naší šatně. Zkoušela jsem jít do ložnice s tím, že bych tam určitě měla světelnější pozadí a obecně by tam bylo přirozenější světlo. Ale jak asi všichni víme, tak posledních pár týdnů už vlastně nás všechny tak jako trápí silný vítr a bouchání do žaluzí a celý to tady jakoby profukuje. Takže jsem šla do toho nejtišího, nejuzavřenějšího prostoru bez jakýhokoliv kyslíku. Takže si myslím, že to bude jenom tak na pár minut a budu muset končit, abych tady celá nezčervenala. Ale, abychom se dostali k dnešnímu videu, tak jsem se vás na Instagramu ptala, jestli byste měli zájem o video, co si o mně myslíte, vaše domněnky, jestli by vás to vůbec zajímalo, jestli by vás to bavilo a jestli vůbec na mě máte nějaký utříbený názor. A nakonec se to docela vyplatilo, nechávala jsem tam okýnko na Instastories a psali jste mi do něj docela hojně. Já jsem si to vlastně jenom vystříhala, ani jsem to nějak jakoby nepročítala nebo se nad tím nezamýšlela, abych právě měla takovou tu prvotní reakci až tady s váma. Mám tam asi nějakých 12 domněnek, tak se na to rovnou můžeme jít podívat. První domněnka. Dle mého se bojíš pavouků a samoty. Pavouků určitě ne. Většinou jsem ve vztazích ta, která ty pavouky vynáší ven nebo je zabíjí. Pavouci mi nějak vůbec nevadí. A řekla bych, že tohle to mě hodně jakoby naučil táta v dětství, kdy říkal jako jediný, čeho se kdy musíš v životě bát, jsou lidi a ne zvířata. Což jasně, když potkáte prostě medvěda v lese, tak asi tam bude nějaký pud sebezáchovy a budete mít nějaký strach. Ale proč bych měla mít strach z něčeho takhle malinkýho, co mi fakt nemůže ublížit. Takže já jsem se držela spíš toho, že si mám dávat pozor na lidi v životě a ne na zvířata, zvlášť ne takhle malinký. A ani mě jakoby nějak nezužuje taková ta anketa v celý populaci s tím, jako jestli se lidi víc bojí hadů a nebo pavouků. Já se nebojím ani jednoho. Jediný, co mi tak jako dělá trochu problém, je, že se štítím jako hmyzu, obecně jako létajícího hmyzu. Ale to jsou spíš jako, že můry a no to je asi všechno, můry mi jsou nepříjemný. Už jenom tím třepotáním křídel, tak prostě ve mně nevzbuzují úplně nějaký sympatie. Ale není to, že bych se jich jako bál, jsou mi prostě jenom nepříjemný a nerada mám ten pocit, že nevím, kde zrovna v té místnosti jsou. To je asi jediný, ale pavouku se určitě nebojím. A jestli se bojím samoty, myslím si, že po takovém tom prvním vážnějším vztahu jsem si říkala, jako že nikdy nechci skončit sama a že přece nemůžu být sama a jak je to hrozný, když jsem sama. Ale to bylo vlastně od toho prvního přítele až teďko po míru byly 2 roky, kdy jsem vlastně byla bez jakýhokoliv vztahu a já jsem si na to hrozně zvykla. A právě jsem se bála spíš toho, jakože jaký to bude, když ten člověk mi vstoupí do života, jako jestli nenaruší takovou to moje samotářství a to, že už všechno zvládnu sama, že už se o všechno postarám. Že vlastně, bála jsem se toho, jestli mi ten druhý člověk nebude spíš jako na obtíž, než že by mi v tom životě jakoby pomohl. Takže já jsem se spíš bála toho opaku, jako co bude, až přijde někdo novej. Protože mě to hrozně vyhovovalo a asi to dokazuje i to, že jsem sama se sebou byla prostě i na dovolený, byla jsem sama v Miláně, byla jsem sama v Barceloně a nebyla jsem tam s žádnou kamarádkou, s žádným přítelem, nikoho jsem tam neznala a strašně jsem si to užila. Fakt to byly moje, troufnu si říct, jakoby nejlepší dovolený. Já vím, že je hrozně těžký jakoby najít ten první krok toho, že si třeba půjdete sami sednout do restaurace nebo že sami půjdete do kina, ale jako stojí to za to, prostě nic na tom není. A lidi na vás nekoukají blbě, všem je to úplně jedno, všichni jsou zahleděni sami do sebe, všichni si tam přišli užít ten film, nikoho nezajímá, jestli tamhle ta holka tam sedí sama, je to úplně jedno. A i v kině jsem sama byla, protože se mnou nikdo nechtěl jít jakoby na děčtější film, takže jsem si prostě vyrazila sama do kina. A bylo to skvělý, tyjo, popcorn vám nikdo neužírá, kolu máte celou pro sebe, na ničem nezáleží, jestli si v půlce filmu odskočíte na záchod, nikomu to nevadí, všem je to úplně jedno prostě. Se tam sami za sebe a myslím si, že tohle je hrozně fajn se naučit jako obecně do života. Nebejt na někom závislej a nemuset se bát, že ten druhý odejde. Jasně, že mám strach, že bych jako o míru někdy přišla nebo že bychom spolu nebyli, ale nezžírá mě to tak strašně, jako když jsem byla třeba v pubertě, když jsem si nedokázala představit, že bez své nejlepší kamarádky půjdu na záchod, jako to bylo úplně nepředstavitelné. A teď prostě vím, že
by to bylo hrozný, že by to strašně bolelo, ale furt jsem na tomhle světě jenom já sama za sebe, takže jestli nevycházíte sami se sebou, tak asi nebudete vycházet ani s někým dalším. Myslím si, že je to takový klíč k úspěšnému a vyrovnanému životu. Další domněnka, že jsi nekonfliktní. Já bych strašně řekla, že jo, ale bojím se, že ne. Asi jak v kterou náladu. Myslím si, že tohle obecně ženský mají strašně jakoby rozházený, nebo aspoň jako v mém okolí jsou prostě ženský, který jsou na podobné úrovni jako já, jakože podobně citově založený a podobně jakoby, že se necháváme podobně ovlivňovat našima hormonama, tak nějak bych to nazvala. A někdy mě nerozhází vůbec nic, někdy mě je to úplně jedno, já jsem v podstatě splachovací míra, to má na mě hrozně rád, protože když mi něco řekne a já se urazím, tak já za 2 minuty o tom nevím, že jsem se prostě měla urazit a nejsem ten typ člověka, se kterým se pohádáte a týden s váma nemluví, prostě ne, já to neumím, mě je to upřímně jedno. Ale myslím si, že právě když tam není takovýhle zrovna to splachovací období, ale když se fakt někdo vrtne do něčeho mě hodně osobního a zrovna se mi trefí do té svý nálady, tak si myslím, že právě konflikt vyvolám snadno. No, jakože většinou vím, jak na toho člověka na druhé straně zaútočit tak, abych vyvolala konflikt, což je docela blbý. Ale jasně, snažím se nic nevyvolávat a sama nemám důvod s tím začínat. Prostě spíš jenom, když mě někdo popíchne, tak někdy hold vybouchnu, no. Povahově si myslím, že jsi někdy introvert a někdy extrovert, záleží o jaké jde věci. Určitě. Jakoby z nás dvou, se ségrou, jsem já určitě ten větší extrovert, to určitě. Ségra je, řekl bych, až extrémní introvert s tím, že opravdu si vystačí sama. Když to řeknu hodně nadhodnoceně, tak její nejlepší kamarádka je knížka a měla to takhle už od dětství, jakože si vyhrála sama, že jí stačilo, když má prostě nějakou hračku a seděla v koutě a byla spokojená, a ono jí to hrozně bavilo. Ale já, i když jsem si třeba hrála sama, tak jsem potřebovala být v obýváku, kde byly i rodiče. Jakože mám tam prostě hrozně ráda takový ten pocit toho, že někam zapadám a že tam je o mě ten zájem a že jsem prostě radši v té svý skupině lidí. Ale v té skupině klidně budu mít sluchátka nebo nebudu se s nima zrovna potřebovat bavit. Prostě určitě jsem větší extrovert než moje ségra, tak bych to nazvala. Už jenom tím, že tady mluvím ke svým pár stovkám sledujícím, tisícům možná už. Ale na druhou stranu třeba já mám prostě jednu nejlepší kamarádku a víc jich nepotřebuju. Ale jakože bych přišla někam na party a tam to rozjížděla a byla středem pozornosti, to jako úplně ne. Připadám si hodně extrovertní v té své bublině, tak nějak bych to řekla. Další domněnka, už bys ráda založila rodinu. No, to je těžký, no. Jako člověk si může představovat, co chce. Upřímně sama jsem si myslela, že děti budu mít někdy ve 23, ve 24 maximálně. A najednou je mi 27. A prostě to tak ještě není, ale v tom smyslu, že ne, že bych třeba jako nemohla, ale že ještě nechci, ještě chci být trošku sobec. Tím, že jsme s Mírou asi 2 roky, tak já bych ho ještě měla prostě ráda chvilku pro sebe. Ráda bych ještě něco procestovala, ráda bych si třeba našetřila nějaký peníze do budoucna. Hlavně tím pádem, že jsme tady jako v baráku, tak tady každý měsíc ten dům sežere něco, prostě nějakou částku. Pořád tady něco inovujeme, pořád ještě jsme nedodělali pár věcí. Takže to, jestli bych ráda založila rodinu, je spíš jako na pořadu dne, no. Zatím si spíš tak jako užíváme jeden druhýho a jako kdyby se to stalo, což asi stejně nestane, tak jasně, jako přijali bychom to tak, jak to je, ale zatím ještě ne, ještě rodina počká. Tvoje vlastnosti. Cílevědomá, pečlivá, elegantní, někdy netrpělivá, citlivá a ctižádostivá. My se známe. Jako to je docela výstižný, no. Cílevědomá, řekla bych, že v jistém smyslu asi jo, tak nějak vím, co od života očekávám, nebo co bych si představovala, ale není to tak, že jakmile toho nedosáhnu, tak jdu prostě přes mrtvoli, to určitě ne. Jakoby
svoje cíle znám a snažím se k ním přiblížit, snažím se pro ně něco udělat, ale není to tak, jakože že bych odstrkávala rodinu a kamarády kvůli tomu, že já potřebuju tohle a chci tohle, to určitě ne. Myslím si, že je to tak jako v takový té zdravý míře ještě, no. Pečlivá? No asi jo, protože obecně mě baví jakoby pečovat o ostatní. I nejenom jakoby o osoby, ale i třeba o tu domácnost, nebo baví mě prostě no, pečovat jakoby o to druhý, no, starat se o někoho, nebo udržovat třeba ten dům jako čistý a takovej jako náš útulnej, takže pečlivost asi tam nějaká bude. Elegantní. Jak kdy, já mám takový ty extrémní nálady, jakože buď vyjdu s roztrhanýma kalhotama a s konverskama a se špinavým trikem, no se špinavým ne, dobře, ale s roztrhaným trikem, a nebo pak vyjdu prostě v sukni na podpatcích a s kapelkou. Já prostě nemám takový to nic mezi tím, prostě mám buď jedno nebo druhý, ale vždycky se jako snažím být alespoň trošku elegantní a to mě baví, no. Nedávno jsem třeba slyšela od známých, jakože se nemusíš mačkat v té sukni, jako jsi tady jenom s náma, tak si vem něco pohodlného, ale to je přesně to, co jako chci nosit a co mě jako baví a jak si jakoby připadám normálně. Oni říkají, ať se oblíknu normálně, ale tohle pro mě je prostě normální, takže vždycky se snažím se, abych si připadala dobře a to ve většině případů je právě to, že se snažím být elegantní. Tak. Někdy netrpělivá, ano. A někdy mě to štve i na mě, že se naštu jenom kvůli tomu, že jsem netrpělivá, že kolikrát třeba Míra mi chce s něčím pomoct, řekne jo, za chvilku. Mě už vadí jenom to, že řek za chvilku a nejde prostě hned, takže to radši udělám sama, abych to měla hned. A v tomhle tom se musím hodně jakoby krotit a vím to o sobě a snažím se to naučit, abych to prostě rozdejchala. Takže to o sobě vím a štve mě to a možná mě štve to, že to vím, že prostě jsem si toho vědomá, ale snažím se na tom pracovat, no, snažím se vyklidnit, snažím se to prodýchat a snažím si prostě říct, že přece o nic nejde a prostě počkám těch pár minut, že se prostě nic neděje. Citlivá. Ano, ano. Hodně citlivá, no. Poslední dobou nějak až moc a řekla bych, že to způsobily okolnosti v mém životě, co se stalo. A jsem si o to víc vědomá svýho života, o to víc si vážím lidí kolem sebe, a ctižádostivá. No je to tak, no. A docela mě to mrzí, že některé věci třeba nedělám jako z toho důvodu, že bych byla šťastná sama za sebe, ale že prostě dám příklad, vyčistím celý dům prostě od podlahy po stropy, všude se to blízká čistotou a já prostě stojím a čekám, až Míra přijde a řekne, tyjo, ty jsi to tady uklidila, tyjo, jsi šikovná, je to moc hezký. Protože já pak z toho nemám takovou radost. Jako hřeje mě ten pocit, že je prostě celý dům uklizený, že jsem to splnila podle sebe tak, jak jsem chtěla, že je to tak, jak jsem si představovala. Ale takovou tou třešničkou na dortu je to, že si je někdo vědomý toho, že to musel někdo udělat a že to třeba tak vůbec nemuselo být a že mi prostě řekne, seš hodná, že jsi to uklidila, nebo seš dobrá, měla si na to jenom dopoledne a stihla z toho. Prostě to mi tam trošku chybí, když to nepřijde, no. Další domněnka, jsi skromná a ráda děláš lidem radost. Já doufám, že jsem skromná. Mě opravdu potěšejí, když to řeknu, drobnosti. Vážím si všech drobností, co jako v životě potkáme. Minule jsem dostala od jedné maličký holčičky kaštan a byla jsem šťastná, jak kdyby mi dala, nevím, diamantový náhrdelník. Vlastně jakoby v životě nic nepotřebuji, mně stačí to, co mám, já neprahnu po nějakým autě za 3 miliony nebo po nějaký vile, nevím, na Ořechovce, nebo prostě to pro mě není, no, já nemám žádný jakoby vyšší cíle, jakože, které bych potřebovala dosáhnout, já jsem spokojená tak, jak jsem. Neříkám, že tohle je úplně teda jako skromný dům, nebo jakože bych si někdy představovala, že takhle budu bydlet, to určitě ne, ale mně by stačilo prostě, nevím, 2 kk, někde, nevím,
na okraji města, ať by to bylo jakoby v zuboženém stavu nebo ne, ale já bych prostě byla ráda, že tam jsem třeba s člověkem, který mě má rád, že jsme tam spolu, že spolu můžeme trávit čas, vůbec mi nejde jakoby o peníze nebo o majetek, nebo že bych prahla po něčem jako dražším nebo větším, nebo to vůbec ne, no, to je pravda. A ráda děláš lidem radost. Jo. Jo, ráda dělám lidem radost a hrozně ráda si zapamatovávám takový ty detaily, kdy někdo řekne tyjo, Korny, tu mám hrozně rád, zvlášť tu brusinkovou. A já si řeknu, dobře, brusinkovou, tak jo, zapamatuju si to. A třeba za, nevím, 2 měsíce si prostě vzpomenu, když jdu v obchodě a říkám si, je, tyjo, brusinková Korny, to mi vlastně říkali, že mají ty lidi rádi. Tak ji prostě koupím, no a příště, když se s tím člověkem vidím, tak ji prostě přinesu. Jen tak, aby prostě ten druhý člověk měl radost, aby bylo vidět, že mi na něm záleží a aby prostě ho, jako to je přesně ono, vy nepotřebujete kupovat náramky od Cartiera, to jde prostě o to, že vás někdo poslouchá, že si to zapamatuje a že vám to prostě přinese, nebo že dá na odiv to, že si to pamatujete. Takže jo, ráda dělám radost lidem a ráda je hlavně i překvapuju. Což ne vždycky vyjde, ale snažím se o to, no. Skočila bys bungee jumping? Jo, určitě. Asi včera jsme se o tom zrovna bavili, no včera to bylo. A říkali jsme s Mírou, že bychom to chtěli někdy v životě zkusit. Oba dva jsme spíš na takový ty adrenaliny. Já ráda i mám výšky, hrozně ráda překračuju takovou tu hranici, kdy se strašně bojím a kdy už padám, nebo kdy se konečně odhodlám k tomu, abych to udělala, takže já si myslím, že to ještě někdy stihnu, no, bungee. Myslím si, že jsi citlivá a rodinný typ. Určitě. Rodinný typ už jsem asi tak od 5 let. Vždycky, když se mě někdo ptal, jakože čím chceš být, až vyrosteš, tak jsem říkala, že máma. A připadalo mi divný, že se jako lidi smějou, jakože ne, já jsem myslel prostě, co chceš v životě dělat. A mysleli třeba popeláře nebo kadeřnici třeba. No já jsem chtěla být vždycky maminka. A vždycky mě bavilo vozit kočárek, vždycky mě bavilo starat se o miminka. Když se narodil můj synovec, tak jsem byla úplně ještě s tím bez sebe. Já jsem malem brčela víc, než vlastně jeho vlastní tatínek. Prostě to, mám jako hodně ráda děti a jsem fakt rodinný typ. Myslím si, že na hodně lidí působíš namyšleně, ale přitom si hodná duše. Tak to doufám, že ne. Tyjo, to snad ne, ne. Jakože bych, já teda upřímně doufám, že nepůsobím nějak namyšleně. Tyjo, snad ne. Ale jako jestli si to někdo myslí, tak s tím já asi nic neudělám, jestli tak působím jako na první pohled. No doufám, že ne, ale jako jestli si i tak lidi potom, co mě prokouknou, myslí, že jsem hodná duše, tak já doufám, že to tak je, že si to vystihla úplně skvěle. Já teda jsem úplně zaskočená. Upřímně doufám, že je pravda to, že mi kamarád říkal, že když jakoby zrovna na něčem nepřemýšlím, nebo když zrovna třeba jakoby nedávám pozor, plně se nesoustředím, takže vypadám spíš smutně. A doufám, že je to spíš pravda, než abych působila na myšleně. To bych opravdu nerada. A doufám teda, no, že jsem aspoň trochu hodná. Další domněnka, že už bys brzy chtěla svatbu a založit rodinu. No jako asi bych, já nevím, jestli bych měla chtít, nebo pro mě svatba není nějak jako důležitá. Mně by šlo spíš o ten pocit, jako že by mě někdo chtěl na celý život. To jestli tam budeme na svatbě 2 nebo nás tam bude 100, to je mi v podstatě jedno. Já bych radši možná, kdyby to bylo v nějakým jakoby úzkým kruhu a klidně bych tam měla jenom svědky. Vůbec mi nejde jakoby o ten den. Ale jako nějak svatbu nepotřebuju. Upřímně, máme i teďko všechno jakoby na půl, máme všechno 50-50. A na všem se jakoby shodujeme tak, jako kdyby jsme byli v manželství. Určitě si myslím, že to má nějaký výhody, když jsou 2 manželé, to určitě. Ale nějak potom neprahnu. A brzy založit rodinu, ještě ne, ještě ne. Já nedokážu odhadnout, jestli se to třeba zlomí za rok, nebo za 2, nebo za díl, ale já, jak jsem říkala, já jsem ještě trošku sobec a chci si ještě užít jenom jako nás 2, jako pár, než tady přivedem někoho třetího. Myslím si, že jsi skvělá sestra. Já doufám. Myslím si, že to máme se ségrou dost jakoby navzájem, že
Já si o ní myslím, že je skvělá sestra. Vím, že kdybych zavolala o půlnoci, takže prostě Segda přijede. Vím, že kdyby se mi něco dělo, takže je tady prostě vždycky pro mě. Já se snažím chovat tak, abych jakoby dobrá ségra byla, aby ségra věděla, že jsem tady pro ní vždycky, aby věděla, že se na mě může spolehnout, že cokoliv, co bude potřebovat, tak já se pro ní prostě rozkrájem, takže já doufám, no, že to je aspoň trochu znak dobrý ségry. Jsi hodně opatrná ohledně všeho, taková spíš slušňačka. No. No. Já se bojím, že ani ne. Opatrná, jo. Já si myslím, že opatrná ani nejsem. A hrozně mě minule potěšilo, když jsem svojí kamarádce říkala o jedné osobě, vypravila jsem jeden příběh a dodala jsem, že já si prostě nenechám srát na hlavu. A Lucka právě říkala, no ale to jsi nenechala nikdy. A mě to hrozně potěšilo. V tom smyslu, že to vidějí i ostatní, nebo že takhle působím i na ostatní. A určitě nejsem opatrná, spíš bych měla bejt. Málo kdy se třeba hlídám před tím, jakože něco řeknu. Vím, že bych třeba měla víc dbát na to, abych nebyla tak strašně upřímná a abych neříkala všechno na rovinu. Ale jako jestli mi někdo řekne, hele, pojď přelezeme ten plot a půjdeme se o půlnoci vykoupat v bazénu, ve kterém nemáme co dělat, tak já řeknu, jo, já prostě to chci zkusit. Nejsem určitě ten, co by říkal, ne, to nemůžeme, nebudeme tady přelézat přece cizí plot. Jakoby nadneseně myšleno, jo, nevykrádám nikde baráky nebo něco takového. Jenom prostě jsem pro každou špatnost a myslím si, že málo kdy se zaseknu, abych řekla, ne, to už je fakt jako za hranou. Já ráda vyzkouším věci, které jsem třeba nikdy nevyzkoušela, nebo určitě nejsem takovej ten typ, na který se jakoby nedá spolehnout. No. Když mi řeknete v 10 hodin večer, co děláš, půjdeme si zatančit do klubu, tak pravděpodobně, pokud nebudu v práci, tak řeknu, jo, jasně, tak jdem. Nejsem takovej ten opatrný typ, co by se všeho bál. Působíš trochu tajemně. Jestli tak působím, tak možná tím líp, protože ono je to asi spíš naopak. A já se právě bojím, že na sebe spíš všechno jakoby prásknu, všechno na sebe řeknu a pak teprve za to sklízím tu odplatu, že se mi to ne vždy vyplatí a měla bych spíš působit víc tajemně a bylo by to lepší pro mě, protože by to chránilo víc mě, protože takhle jsem tím pádem o to větší terč, když na sebe spoustu věcí řeknu. Takže možná by to tak spíš mělo být, ale bohužel asi není, no. Že bys pro své blízké udělala cokoliv a že je rodina u tebe na prvním místě. To určitě. Určitě jo. Vždycky mě k tomu jakoby moje rodina vedla, že rodina je na prvním místě. A mám to tak a nedokázala jsem třeba kolikrát pochopit, že si někdo vybral partnera před svojí rodinou. Ale na druhou stranu jako určitě ne všichni mají ideální rodiny. Určitě ne všichni mají třeba úplný rodiny nebo rodiny, se kterými se třeba rozumějí, se kterými si sednou. Takže já jsem to nechápala spíš ze svého hlediska, kdy mi v rodině nic nechybí, kdy prostě vím, že rodina je tu pro mě a já jsem tu pro ní. A nikdy bych ji za nic nevyměnila, to určitě ne. Že jsi pracovitá a cílevědomá? No, pracovitá já doufám, že jo, že určitě nesedím a nečekám, že mi všechno spadne do klína, to určitě ne. Jestli pracovitá jako v tom slova smyslu, že se neválím doma a pracuju, tak to ano. Brigády mám od 15 let, co jsem vlastně mohla jít pracovat, tak od té doby jsme prostě s kamarádkou šli a vyrazili na brigády. Nikdy jsem nebyla doma, nebo že bych se jako válila na pracáku, to určitě ne. A pracovitá jakože v tom druhém slova smyslu, že ne jako v zaměstnání, tak taky doufám, že jo, prostě i když jsem třeba na nemocenský, když už mi fakt jako něco je a nevím, třeba mám horečky, tak já prostě vydržím tak jako 2 dny ležet, aby mi jako by bylo líp, ale pak už ne, pak už prostě koukám, co bych tady uklidila, že už jsem dlouho nepekla, že bych mohla uvařit něco nového, co jsem v životě ještě jako nevařila a snažím se být spíš jako aktivní, no, než abych byla nějaký bálící se typ. A cílevědomá, to jsme probírali, myslím si, že jo. Že hrozně moc chceš dítě. Jako někdy určitě,
jako myslím si, že na této planetě jsme z toho důvodu, aby jsme měli děti. Myslím si, že mám takový ten správný mateřský instinkt a jsem ten typ, co jako v životě někdy chce děti. Určitě nejsem člověk, který... Já upřímně obdivuju ty, který děti nechtějí, protože já nevím, co bych bez dětí dělala. Mě prostě ty děti takovým způsobem naplňou a ta rodina mě tak jako žene vpřed, že já se nedokážu představit, že bych, jakoby, co bych dělala bez té rodiny, co bych dělala bez těch dětí. Mně to připadá jakoby prázdný život pro mě a obdivuju ty, co to tak nemají, nebo jakoby snažím se pochopit ty, který žijou třeba prací, nebo který žijou pro svoje koníčky, protože já to prostě tak nemám, takže určitě jako dítě někdy chci, ale že bych jako hrozně moc chtěla jako... Ne, já prostě věřím v to, že až přijde ten správný čas, tak to dítě přijde samo, jestli budeme chtít, aby přišlo, jasně. Další věci jsou prostě různý poruchy plodnosti nebo to, že někdo hrozně moc chce dítě, obecně, ne jako já, tak ještě neznamená, že ho přece dostane. Jakože myslím si, že jestli už náhodou někdy přijde a přijde zrovna k nám, tak si myslím, že to bude prostě zázrak a budu si toho určitě hrozně vážit, ale momentálně to není tak, jako že bych hrozně moc chtěla, to ne. Já jenom zkontroluji, jestli jsme projeli všechno. Jo, že hrozně moc chceš dítě, bylo poslední domněnka. Já moc krát děkuji, že jste se mnou takhle spolupracovali, protože kdybyste to tam sami nenapsali, tak já vlastně nemám o čem točit, takže já moc krát děkuji za námět dalšího videa. Doufám, že se vám nějaký domněnky buď potvrdila nebo vyvrátila. Doufám, že jsem objasnila všechno tak, jak jsem chtěla, že to bylo dost upřímný video pro mě, takže já doufám, že jste rádi, že jsem se vám takhle otevřela. Uvidíme se u dalšího videa, do té doby se mějte hezky a ahoj.